Takže Mirek se právě vrátil z objezdu České republiky a já bych se ho chtěl zeptat na pár otázek. Tak Mirku, jak se cítil na cestě? No, na cestě jsem se cítil jako necyklista výborně. Jel jsem tam kvůli tomu, že jsem objevil knížku Tři kluci a kilometry, kterou jsem dostal kdysi jako kluk k Vánocům. Bylo to z roku 64, takže jsem ji hltal. A náš spisovatel a cestovatel F.A. Elsner vzal Tři kluky z Prahy, jeli kolem Československa tehdejšího. Takže to byl tvůj vzor. Oktávce, takže to byl můj takovej zážitek, jako že ti kluci zažili takové dobrodružství, tak jsem o tom celý život uvažoval, protože jsem pořád běhal a běhal, neměl jsem čas na to, až nemoc mě donutila se zastavit. Tak jsem zase tu knížku po letech objevil, na podzim, prolistoval. No a manželce jsem navrhl, že bychom mohli vyrazit. No, manželce se to líbilo, no samozřejmě na kole ne, ale vymysleli jsme variantu kolo vlak. No a už se potom jenom plánovalo, chystalo. Měl jsem výborný... Jak dlouho jsi byl na cestě? Na cestě jsme, vyjeli jsme 17. května, vrátili jsme se 3. června, takže 18 dní. Z toho 17 dní jsme jezdili, jeden den jsme kolik měli volno. Kolik jsi ujel kilometrů? Kilometrů jsme najeli, já na kole 1515 a manželka vlakem 1812. Takže na kole je to lepší? Na kole to bylo, no lepší, no. Nebylo to pohodlnější. Která z etap byla pro tebe nejtěžší? Nejtěžší etapa hned první, protože jsem chtěl být hned poprvé co nejdál od domu, tak jsem si naplánoval těžkou etapu až do Jeseníku a navíc ten den strašně pršelo už od rána, takže přijel jsem do Dětmarovic a už jsem nasazoval pláštěnku, kterou jsem sundal až v Opavě, kde jsem měl první těžkou krizi, kdy jsem už to chtěl vrátit zpátky, ale posvačil jsem. To byla moje z dalších otázek, chtěl si to někdy vzát? No, tak několikrát samozřejmě, protože nejsem trénovaný cyklista, nemám žádné zkušenosti s tím. No a první problém byl, když jsem v dešti, ještě to mi nevadilo, i v tom protivětru 5 kilometrů jel a pořád jsem se nemohl dostat do Opavy. Tak už jsem se tam dostal, najet jsem se, pokračoval jsem zase a uvažoval jsem o další cestě, když jsem přijel do Krnova. No ale potom už v Jeseníkách už jsem jenom bojoval s přírodními živly, protože nevěřte cyklostezkám, dostal jsem se mimo dvojky, trojky cesty, kterýma jsem se hlavně Takže cyklostezky se ti nelíbí? Ty se mi nelíbily, protože to je pro bikery. To mě zavedlo vždycky do kopců. Asfaltová cesta skončila. Přišly kamenité srázy, kde se tahalo dřevo a proti mě proudy vody a já jsem byl z toho úplně nešťastný a navíc jsem kolem sebe nikoho neměl. A žádné lidi, žádné auta, nic, jenom já a ten les. A už se stmívalo. Takže jsi neměl koho, co stopnul, aby tě odvezl do cíle. Neměl jsem vůbec nic, nebyla šance, jenom jsem čekal, když už bude rejvíř. Jak jsem konečně rejvíř objevil, tak jsem byl tak zmatořený, ale už jsem byl šťastný, protože už jsem věděl, že už pojedu potom jenom z kopce. Jak se cítil, když jsi sjel z rejvízu? No, to jsem byl zmrzlý jak preclík. Manželka stála před hotelem a jsem přijel, zabrzdil a spadl jsem do příkopy. A pamatoval mě až majitel z toho hotelu, nebo hotelu, penzionu. Tak na ten... který z penzionu máš nejkrásnější vzpomínky? No to je tady tenhle stem, protože byl takový příjemný člověk, Slovák, který byl myslivec navíc. A jak mě viděl, jak vypadá, v jakém jsem stavu, tak zatopil v kamnech tak, že návštěvníci potom otvírali dveře, protože nemohli vydržet. Uvařil mi dančí guláš. Manželka dostala velké buchty, dvě, takže to ani nemohla sníst. Uvařil mi čaj s rumem, takže mě zpamatoval, usušil jsem se. A druhý den si chtěl jít domů? Druhý den, ne, to už jsem věděl, že pojedu dál. A taky jsem jel, ale zase jsem věřil ještě cyklostezkám, ještě jsem byl naivní, takže jsem sjel z hlavní cesty z Jeseníku a tlačil jsem kolo 3,5 kilometru do kopce až pod Čerák a pak jsem se kousek svezl a byl jsem na nástupní stanici v Ramzové. Byl jsem na kole už 12 kilometrů a byl jsem asi 6 nebo 7 kilometrů od Jeseníku, takže to byl taky dost těžký. Že byla to zkratka, ale za to další cesta. Zkratka, no to jsem si tam užil. No, mám i krásné fotky, jak je udole pode mnou údolí a já tlačím ten můj kamion. To byl začátek. Které město se ti nejvíc líbilo? No tak bezesporu Český Krumlov, to je perla, kde tam bylo tisíce Japonců.
kteří neustále fotili, chodili a už jsem měl něco v nohách a už se mi i jelo dobře a přijel jsem tam brzy, takže jsme tam jako zažili něco nádherného, to je perla. Tam stojí za to, aby si každý zajel podívat. A co bys nám řekl o industriálním severu? No, tak ten byl taky nádherný zážitek. Pozvala ti některá ze sociálních pracovníc E52? Krásné holky stopovali. Tam se ti muselo jít krásně. Jelo zemi, ale já jsem nebrzdil, protože jsem byl z kopce. Kdyby byli stáli na druhou stranu do kopce, tak možná bych se zastavil, ale mávali tam a bylo jich tam fakt hodně. A myslím, že to neměli ani zapotřebí. To nebyly žádné cikánky, ale byly to fakt holky na úrovni. Jak často ti pršelo na cestě? No, intenzivně, pršelo asi 3 dny, první 2, a potom jsem zažil dobrou etapu z Českého Krumlova až do Telče, kde jsem tu pláštěnku potřeboval celou cestu. Ale už člověk už byl tak zvyklý nebo srozuměný s tím, že to nebude lehké, že jsem měl... Prostě dobře mi to vlastně Klapka napsal. Řekl takové jedno prosté slovo a ty si myslíš, že to nebude bolet, no. Jo, na kole je to vždycky do kopce a proti větru. Tak, přesně. A děláš, tak. Co děláš. Která z etap se ti nejvíc líbila po cyklistické stránce? No to bylo výborné, jak jste přijeli vy, tak to bylo, hned člověk nebyl sám, byl v kolektivu, povykládalo se, jak to víš sám. Vy jste nasazovali, sportovali jste, já jsem si veselé jel a vy jste před každou tabuli jeli. Kluky to bavilo taky, navíc bylo pěkné počasí. Byly už i rovinky, takže už těch kopců nebylo tolik, až myslím, že poslední 2 tahle kopce tam byly, že? Tak kopce navadili spíš ten vítr asi. No, to byla větrná etapa. No. Jednu chvíli jste mi to pěkně potáhl, asi 15 km si to pěkně roztáhl, takže jsme se jenom vezli za tebe. To byla pěkná etapa, taková krásná. Ale byla rychlá zase, protože jste drželi tempo pořád. No, nejeli jsme moc rychle. Nejeli, no. Chystáš nějaký podobný podnik do budoucna? No, uvažuji, že bych to něco podobného v tom pokračoval, že bych jel příští rok Slovensko zase, takhle nějak okolo, takže asi to Slovensko. Takže příští rok Tatry. Podunajská nížina. No, Dukla, tam nahoře vzadu až Tokaj a tam se chci podívat, no, takže tam to by bylo určitě zajímavé, Dunaj, podívat se. No a potom by jsem chtěl možná za celou, to je 1100 km do Německa, ale to ještě daleko, to ještě neplánuju. Taky za 18 dní. Nevím to. Takže já ti děkuji za rozhovor a přeji ti mnoho dalších úspěchů v tvých šílených podnicích. Jo, výborně, děkuji. Čau. Ahoj.